Je sobota, 3. června a tady v Praze se koná konference modliteb a chval. O co na ní jde? Víte co? Budem to omrknout nahoru. Tomáš Polívka, jeden z organizátorů konference modliteb a chval. Tomáši, co je smyslem, co je cílem konference? My jsme chtěli přinést nějaký nový impuls do služby chval a taky do modliteb. A zdá se, že se to povedlo. Je tady několik set lidí z různých křesťanských církví. Máme tady řadu velmi dobrých řečníků a já myslím, že všichni si to užívají. Je právě 14 hodin a to znamená, že ve výstavním sále má svůj workshop William Shandor. On netuší, že my tam vtrhneme. Takže tam vtrhneme, zeptáme se, jak se má, jak se to líbí lidem, nevím, jak to dopadne vůbec. A my se zeptáme Vila, jak se mu to líbí. O čem máš dneska workshop, Vila? Tanečný, breakdance. Tak a pojďme se ještě zeptat lidí, jak se vám to líbí? My nebudeme rušit. Produkce. Součástí konference modliteb a chvál je i Pavel Helan. Pavle, cože ty tu jsi? Jak to, že ty jsi se tady objevil, jak to, že jsi přijal pozvání organizátorů? Ahoj Martine, přijel jsem, byl jsem pozván a jsem nadšen, co tady vzniká. Přátelé, něco se děje, pokud sledujete na Slovensku. A kdyby v Maďarsku sledovali? To neumím, ne. Pojďme k tématu. Neumím, maďarsky zatím. Něco se děje a je to velmi příjemné a velmi velké a vzniká komunita. Víme, že existuje mezi muzikanty folková komunita, existuje určitě rapová komunita, hiphopová a tady vzniká jakoby chválová komunita, ale nenásilně. To není, že by tady někdo chtěl vytvořit nové náboženství, které by říkalo těm ostatním, jak oni to dělají špatně a my dobře, nějak my jsme na to přišli. Vůbec ne. Mně se líbí ta svoboda, která tady je. Tady je takové volné diskuzní fórum a to mě baví. Téma té části konference modliteb a chvál, která se věnuje modlitbám, je přímluvná modlitba. Katka Lachmanová na tohle téma už mluvila a ještě bude mluvit. Přímluvná modlitba. Co to vlastně je? Jak to vysvětlit laikovi? Jak slouží? Je to na rozdíl od prosebné modlitby, kdy prosím Boha, aby mi pomohl v mých vlastních potřebách, tak je to modlitba za druhé, za svět kolem mě, za naše církve, za národ, za lidi, které třeba možná ani neznám osobně. Je to vlastně způsob, jak propojit naši vlastní chudobu s Božím bohatstvím, naši nemohoucnost Boží mocí. Protože on nám slíbil, že chce tímto způsobem vstupovat nejenom do našich životů, ale do našich dějin. A my v přímluvné modlitbě se dovoláváme jeho milosrdenství právě proto, co je nějak mimo naší možnost zasahovat lidsky. A chceme, aby se tam rozsvítilo Boží království. Neskutečně nabitý víkend je za námi. V pátek Rent Collective a v sobotu konference modliteb a chval. A já se těším už na příště. A to příště může být třeba Festival United letos v srpnu na Vsetíně. Jak se tam dostat? Buď web www.festivalunited.cz anebo a heleme se, nebo United tudy. No, tak se mějte a uvidíme se ve Vsetíně.